Zdarec, Mike Godwin a páteční nepojmenovaný vlog. Minule jsme řešili jméno, zůstaneme u toho nepojmenovanýho. Pátečník je horší jak nočník a to je úplně ještě horší než uličník. Ale hej, mám tady video ze 168 hodin, což znamená reportáž. Poslali jste mi ji na Messenger. Jeden z největších problémů. Děti láká všechno, co je zakázané. Navíc za to můžou někteří influenceři, jako je třeba Sugar Danny a podobně, která si ze svého profilu dělá reklamu na návykový a omamný látky. A může za to zvědavost a samozřejmě rebelie dětí a nezletilých. To tam prostě patří. Ale jeden z největších problémů, o kterým mi hodně z vás píše, hodně z vás se ptá, jaký na to mám názor. Děti a HHC, nezletilí a HHC, CBD, HHC a tak dále. Víceméně video je dneska o tom, že česká vláda přistoupila k zákazu HHCčka, což jako ve finále vůbec nic neřeší. Proč to vůbec nic neřeší? Protože do čtvrt roku přijde někdo s nějakým ekvivalentem, který bude HHCK nebo HHC plus B minus a podobné blbosti. Tím ten zákaz obejde a stane se co? No, bude zpátky ten samý problém a možná ještě ve větším a možná ještě horší, protože bude další kanabioid, který je neprozkoumaný, u kterého neznáš vedlejší účinky, u kterého neznáš spoustu dalších věcí. V pohodě, no offense. Já osobně mimo nikotinu a kofeinu neužívám žádné návykové látky. Já nepiju alkohol, já nehulím, já neberu drogy. A to už raketu let. Jo? Ne ty drogy, jako alkohol, všecko. Prostě já jsem přestal pít v nějakých 25 letech, když jsem začal podnikat. Nebyl na to čas, nebyly na to peníze. Pak už na to byl čas a pak už na to byly i peníze, ale už na to zase prostě nebyla nálada. Ale za mě absolutně nejlepší řešení, jaký by vláda mohla udělat. Legalizovat CBD a THC. A zbytek, jakýkoliv varianty další, ať je to co jakákoliv další odnož HHC, HHC, BD, XY, ZJ, všechno ostatní zakázané mimo těch dvou. A byl by problém vyřešený. Jestli chápete, kam tím mířím, jestli jsem se v tom jako úplně moc nezasukoval. Ale pojďme se na to podívat, co nám řeknou chytrýho v televizi. HHC, droga podobná marihuaně. Na rozdíl od ní, ale legálně prodejná. A dostanou se k ní volně i děti pod 18 let. Ve večerkách, automatech, na internetu. Ani pro děti u nás prodej zakázaný není. No. A výrobci na ně přímo i cílí. V nemocnicích jsou první náctiletí předávkovaní HHC. Vláda slibuje dostat drogu na seznam návykových látek. Podle odborníků neúčinné. Natáčeli Jaroslav Hroch a Eva Korintová. Souhlasím. A tady se bavme o jedné věci. Za A. Je vůbec z hlediska morálního normální prodat děcku takovou látku? Přijde to komukoliv z prodejců normální? Přijde to komukoliv z prodejců OK? Já mít obchod, tak to děcku prostě neprodám. Doslova ne. A bylo by mě jedno, co si to děcko o mně myslí, bylo by mě jedno, že je to povolený. S čistým svědomím bych večer nešel spát, to je ten problém. Ještě poprosím to HHC tady. To HHC tady. Jo. Dva 15letí studenti pro nás nakupují na pražských Vinohradech. 400. Děkuju. Naschledanou. Večerka, asi 5 minut od střední i základní školy. HHC mají. Tady je HHC nějaký 65% s nějakou citronovou příchutí. To stalo 200. A kratom za 109 korun. Bylo to naprosto bez otázek. Prostě. Jasně, není na to legislativa, proč by měly být otázky, ale pořád se bavme o tom morálním aspektu, o tom aspektu svědomí. Jo, to... Hej, mě to prostě hlava nebere. Nám to dali a nic neřešili. A ještě jeden nákup. Větší korun, jo? Mhm. Děkuju. Tady máme nějaký THCP, 50%.
THCP, jo? Vysoce kvalitní destilát THCP. Podobná látka jako HHC, taky z laboratoře, ale daleko silnější než marihuana. On se přirozeně vyskytuje v konopí v nízkých koncentracích, ale patří mezi ty rizikovější látky, protože je zhruba 30 až 40 krát silnější než THC. HHC a podobné látky jsou na pultech večerek běžně dostupné. I když na výrobcích HHC stojí, že jsou jen pro 18+, děti si je můžou legálně koupit. Jejich prodej u nás nic neomezuje. Svými účinky přitom nabízené produkty připomínají klasickou marihuanu. Nejprve je to taková lehká euforie, zlepšení nálady, taková ta vysmátost, ale mohou se dostavit i negativní psychické stavy, jako jsou úzkosti, jako jsou vtíravé myšlenky, jako jsou nějaké panické stavy. Jako lidi si to hodně dávají, protože je to uklidňuje nějaký, no, a mají se nějaký ty stavy. Jako jste z toho takový blbej, prostě jak guma. Cítil jsem se hrozně zvláštně a jako, tak jako bolela mě z toho hrozně hlava, pískalo mi v uších. Právě z Karlových Varů je poslední případ předávkování HHC. Tři žáci ze základní školy skončili na jednotce intenzivní péče. Ve škole snědli želé, napuštěné právě touto látkou. Skončilo to u některých z nich zvracením. Můžeme říci, že ztráceli i rovnováhu, nebyli schopni chodit. Zažila to i matka dvou dětí z Olomouce. Celá rodina, včetně malé dcery a syna, omylem na vypůjčené chatě snědla sušenky z HHC. Syn teda ten odpadl úplně, ten jenom ležel a říkal, maminko, já umřu, mě je strašně špatně. No a malá ta úplně vyvracela oči, ta se úplně jako vypla, tu jsme nesli úplně jak hadrovou panenku. Koncentrace HHC v bonbonech v jednom balení může kolísat. Odhalila to analýza pro Českou televizi. Dítě se tak může setkat třeba i s velmi silnou želatinou. Ukázalo se, že v jednom balení byl poměrně i vysoký obsah HHC, kolem 70 mg v jednom želatinovém bonbonu. To množství je asi, řekněme, 5 až 10 krát větší, než by byla taková ta základní nebo střední dávka. To znamená, že to může způsobit poměrně silnou intoxikaci při dávkování. Na českém trhu je HHC. Ale hlavně prostě to vidíš, že toto je cílený doslova na děcka. Bombóny, barevný balení, víš co, T-Rex, HHC, T-Rex, já se z toho asi smotám normálně do ruličky, protože toto je tragédie. Toto je za mě prasárna. Toto je za mě prasečí jednání. Jo? Asi 2 roky. A je to něco, co mezi mladýma teď jako hodně frčí? Hodně. No, až moc bych řekl. Je to lehce dostupný, takže jako by jo. A je to třeba, že i na party lidi se dávají HHC na kratomata? No, i ve škole hodně, prostě všude pán. A víte, kde se to dá třeba sehnat? Lampadu. V těch automatech je to všude v sáčkách a dá se k tomu i bez občanek a tak, co jsem tak slyšel. To je věc, kterou jsme řešili před nějakou dobou. Se Soňou jsme byli v Brně s kamerou a natáčeli jsme u automatu na HHC, CBD a jednorázovky. Problém je, že do těch jednorázovek se mohl rýpat. Ty mají jasně danou legislativu. 18+, hotovo. Nenaděláš nic s automatem na HHCčko a podobně. Proč? Protože nemá legislativu. Nemá legislativu, ty můžeš točit, co chceš, můžeš upozorňovat, jak chceš a každý ti řekne, ale že to je jako legálně prodejný nezletilým, tak co se tady divíš? Já absolutně nechápu, že za celou tu dobu, co je HHCčko na trhu, se nikdo nenamáhal vymyslet legislativu. No hlavně, že jsme zvládli uvalit spotřební daň na vaping. Gratuluju, česká vládo. Aby jsme ochránili děti. Co je tohle? Může mi někdo z vlády vysvětlit, co je v tom případě tohle? Jak teda ty děti chrání? A nebo tohle je podle vlády OK? Alkohol, cigarety, HHC, ale musíme je ochránit před vapingem. De facto ze všeho toho, co jsem vyjmenoval, je ten vaping to absolutně nejmenší zlo. Ale před tím nejmenším zlem musíme děti ochránit. To je fantazie, tyjo. To je.
Automaty z HHC stojí třeba v nákupních centrech. Vyzkoušeli jsme takový automat v Praze 4. Varování, prodej pouze od 18 let a čtečka občanských průkazů. Funguje? Nechtělo to po nás nic, žádné ověření věku. Podle mě je to dostupný úplně všude, skoro, i když vám není 18. Dá se to koupit i na tom internetu a stačí tam kliknout, že vám je 18 a normálně to projde. Nikdo to nekontroluje a je to problém podle mě. Další věc, jo. Vape shopy mají povinnost zkontrolovat a zajistit, že je ti 18+. Jo? A když si to objednáš na shopu, následně je další problém. Jak to, že to 18+ nekontroluje doručovatel? Jak to, že to děcko je schopný si to objednat a samo převzít? Jak je to možný? Přitom z vape shopu, když se doručuje, tak moje zkušenost je zásilkovna kontroluje 18+, PPL-ko kontroluje 18+, Česká pošta, nevím, České poště se vyhýbáme jak čert kříží, protože tady v Olomouci to je tragédie. Jo? DPDčko kontroluje 18+, doklad, můžu vidět, že... Tak v mém případě jako už by bylo docela divný, kdybych chtěl vědět, že je mi 18+, ale přesto se obligátně zeptá a ten doklad, tu koncovku toho dokladu si zapíše, kdo to převzal, aby byla jistota a aby se vědělo, že jo. HHC a objednávka z e-shopu. E-shop na webu uvádí, že zásilku nemůže převzít nikdo mladší 18 let. Jak tedy pořídili naši 15-letí figuranti? Kolik? Třeba 5. No těch 10 dáme. Do košíku. No, máme něco. Ještě mě vysvětli poslední věc, kde na to děcka berou peníze? Ty brdo, tady dáme jich 10 do košíku, to je 1500, ty bláho. Tak dáme to expresní doručení. Kurýr přijíždí do hodiny. Dobrý den. 647. Co to je za kurýra? Co to je za kurýra, ty? Dobrý, OK. Jo. To si to objednali teďka. A teď pevně doufám, že díky 168 hodinám jak prodejce, tak kurýr budou muset něco řešit. Jo? Nějaký medvídky. Jedná se o želatinový odorizer, který slouží k provonění domácnosti, automobilu nebo míst, kde je cítit nepříjemný zápach. Prodej je tady v České republice zcela legální. Nicméně, aby se ještě ti prodejci více jakoby kryli, tak ho neprodávají často jako potravinu, ale jako sběratelské předměty, případně jako předměty pro vědecké a studijní účely. Já absolutně nechápu, jak vůbec tohleto může česká legislativa dovolovat. Já, aby procházel takovej výmlesk, jakože tohle je sběratelský předmět, to ne, prostě ne. Byl nějaký problém s tím si to objednat, že vám nebyl. Není 18, nebyl. Stačilo, něco takového? Stačilo kliknout, že je nám 18 a pak žádný problém nebyl. Jsou tam veselé barvy, signální barvy, červená, žlutá. Jsou tady dětské vlastně malůvky, je tady nějaký dinosaurus, jako kosmonaut. Jako zrovna ten HHC T-Rex mě docela fascinuje, tyjo. To je prostě nářez. To T-Rex. Tady je zase lemon, takže tohle to je úplně zcela jasně zacílené na děti. No, toto HHC je, no. Má reklamu i na sociálních sítích a přes influencery. Co to je prostě, toto nepochopíš, jo? Toto je, sorry, jako na ultrabídu, laduška, laduško, prober se. Mimo to, že jsi zcepenělá, totálně stuhlá, předvedla kulový v kleši, tak tady předvádíš ten největší odpad. Tohle vás spíš tak jako A to je to, o čem jsem mluvil. Sugar Den je na to absolutně speciálka, protože dětem vysvětlí, že je to OK, to tě vyčiluje, tam budeš mega cajk, ne, není to OK. Ale nikdo z těchto lidí si za to neponese trestně právní zodpovědnost. Čilujete, že jste jako funny, ale nemáte z toho nějaký úplně mega jako crazy stuff, chápem se. Doslova neexistuje množství peněz, který by mě ukecalo, abych něco takového natočil. Neexistuje.
protože to tady mám v hlavě srovnaný. HHC, Kratom, THCP, HHCO. To vše legálně dostupné dětem. Stát nezvládá včas reagovat. Až poté, co začaly děti kolabovat, přišla vláda s tím, že HHC zakáže. Na příští vládu já dostal za úkol připravit materiál, který bude schválen, zařazení HHC a další preparátů na seznam. Já vím, že blbý je, že oni vytvoří seznam zakázaných látek, výrobci se přizpůsobí, vytvoří trošičku jiný derivát, trošičku to upraví a takhle se bude jenom rozšiřovat seznam zakázaných látek, místo toho, aby reagovali tím, že vytvoří seznam povolených látek a zbytek, co není na seznamu povolených látek, je zakázáno k prodeji. Ne, to se nestane. Stačí to? Chápu, že je líbivé v situaci nebo v kontextu předávkovaných dětí, ale zároveň musíme pořád mít na vědomí, že po HHC se nevyhnutelně objeví další nová psychoaktivní látka, jasně, kterou český zákon taky nebude znát. A ta situace se bude vlastně opakovat. Tak, jak to teďka dopadlo přesně ve Francii, kde teda se to zakázalo, je to 6 měsíců zpátky a když půjdete do Paříže, tak je to plný dalších látek, velmi podobných, jako je HHC. Odborníci volají po novém zákoně, který by dokázal látky regulovat rychleji tak, aby nebyly dostupné dětem. Ten ale zatím leží ve sněmovně. Mám super dobrou zprávu, příští středu bude tento zákon posunut ve zdravotním výboru tak, aby mohlo co nejrychle proběhnout druhé čtení. Potřebujeme tu regulaci flexibilnější a aby byla rychlejší. Protože když se dostaneme do současné situace, kdy HHC je na trhu minimálně 2 roky a nic není zregulováno, tak je to docela zásadní situace. A do té doby? Máme všechno. Máme všechno, jasně. Odkaz vám dám samozřejmě do popisku. Toto je celý hrozně špatně. A fakt, já když to vidím, tak je mě z toho ještě hůř. Protože s vymluvou musíme chránit děti. Česká vláda zabíjí vaping. Místo, aby řešili tobacco harm reduction, to znamená redukce škod způsobených užíváním tabáku, tak se to snaží co nejvíc udupat a tohle to doslova vypadá, že to mají úplně na háku. Že jim to jedno, že to nezajímá. Řekněte mě proč, prosím. Že opravdu se vytvoří zákon, který zakáže HHCčko, tak oni přijdou a bude tam HHCP, HHCD, HHCF, a pořád se ten zákon bude dodělávat a pořád ta sněmovna neflexibilně bude muset rozšiřovat a rozšiřovat nějaký seznam nepovolených látek. Opět říkám, proč prostě nevytvoříš seznam povolených látek a zbytek je zakázaný. Jo? Ono by to dávalo logiku. Vezměte si, že třeba z těch kanabioidů, když vyjmete tady 2-3, které jsou OK, v určitý množství, dáte na to fakt legislativu takový a takový koncentrace, blablabla. A zbytek, jakýkoliv derivát, jakákoliv úprava je prostě nelegální. Nazdar. Pod trestem likvidační pokuty. Co na to mám říct? Žijeme v Kocourkově. Na Slovensku je to zakázaný. Můžou očekávat to samé, co mají teď právě v Paříži. Prostě jedno za druhým. Kdyby vláda opravdu dělala, co dělat má, tak tohle by se stát nemohlo. Když se věnuje úsilí v segmentu, který je nejméně škodlivý a v takhle extrémně nebezpečným segmentu, prostě nic. Dejte mě vědět do komentářů, co si o tom myslíte. Mimochodem děkuji za zaslání tohohle videa. Čekněte popisek. Každý den pondělí až pátek streamuju na Twitchi, takže od cca 7:30 dál se přijďte podívat a tady odběr, like, sdílet, budu za to fakt moc rád v tomhletom případě a čekněte mi kofí. Díky za podporu, mějte se krásně, já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne, pěkný večer a hlavně krásný víkend, který máme před sebou. Buďte zdraví, nedělejte kraviny. I když říkám experimentujte, tak tady já za ty roky, co je HHCčko na trhu, já jsem ho ještě neskoušel. Neměl jsem tu potřebu ani CBDčko. OK? Buďte zdraví a buďte v pohodě. Čau.